Ahoj, děti, dnes se pustíme do páté strany. Začneme nočím jiným než prvním cvičením. Celá strana vypadá zase jako opakovací, tak co? Pustíte se do toho samostatně, že ano? Prosím, přerušte video, vyřešte a až budete mít hotovo, porovnáme řešení. Držím palce. Tak, a nyní se přiznejte. Kdo jste si vůbec přečetl celé zadání? Stojí tady. Počítej, to jste určitě vypočítali, ale dál. Výsledky příkladů, které jsou menší než 15, vybarvy žlutě. Kdo máte vybarveno žlutě? No, tak pojďme na to řešení. Nejdříve projdeme správné výsledky a teprve potom žlutě zabarvené. Tak první sloupeček. Diktuji výsledky. 8, 18, 12. Druhý sloupeček. 17, 14, 19. Třetí sloupeček. 15, 18, 13. Čtvrtý sloupeček. 20. 16, 17 a poslední pátý, 13, 19, 10. Tak. A teďka v prvním sloupečku menší než 15 vybarvy žlutě. 8, 12, ve druhém 14, ve, ve třetím 13. Čtvrtý je bez žlutého políčka a poslední 13, 10. Tak, hotovo. Jaké ponaučení plyne? Vždycky číst zadání až do konce. Může se tam něco skrývat jiného, než na to, na co jste zvyklí.